Jsem tu opět s výzvou pro páry a my dneska jdeme do finále. Takže já vám fandím a budu vám držet palce, samozřejmě na nohou i na rukou, všude, kde to je možné. Budu vám držet palce při zvládání i dnešního cvičení, které se jmenuje kreativní jízda. Ano, už od ledna jedeme sérii 6 dílů Sex Café s názvem Výzva pro páry. Jak se vám vlastně dařilo v minulých dílech naší miniškoly? Pokud můžete, napište nám svoje dojmy a pocity a zážitky z tohohle kurzu. Budu ráda. Dnešní číslo je vrcholné číslo. Neříkám, že to je gymnastické číslo, ale je to prostě trošku pohybově náročnější cvičení. Jmenuje se kreativní jízda. To cvičení je určené hlavně pro ženy, které nemohou dosahovat vaginálního orgazmu a vlastně ho nedosahují ne proto, že by nemohly, ale protože vlastně ty doteky, které dostávají od mužů, nejsou takové kvality, tedy doteky penisu v pochvě, jo, nejsou takové kvality, aby vedly ke spuštění vaginálního orgazmu. Jak na to a jaké doteky mohou vlastně pomoci ženám začít sama sebe víc vnímat, více uvolnit, to všechno si řekneme v dnešním cvičení s názvem kreativní jízda. No, tohle cvičení teda samozřejmě pomůže hodně ženám, jo, ale nakonec nejen ženám, protože zažívat se ženou vaginální orgasmus může být prožitek stejně tak dobře i pro muže. Dnešní cvičení, stejně jako všechna předchozí cvičení našeho mini programu Výzva pro páry, najdete opět na www.sex-cafe.cz. Tam ostatně najdete i 12 hodin archivu dalších typů a triků pro zlepšení vaší intimity a vlastně dovedností, které můžete pěstovat sami se sebou nebo se svými partnery ve vztahu nebo třeba mimo vztah. To už je na vás. Každopádně po registraci na www.sex-cafe.cz získáte na týden přístup zdarma a rozhodně za 99 kaček získáte na další 2 měsíce plný přístup do celého archivu i k našim videím, která obsahují spoustu tipů a spoustu důležitých informací, tak abyste v sexu byli vždycky o kousíček napřed a nezakrměli ve stereotypu. A já vám vřele doporučuji se vrhnout na naše dnešní cvičení hned po tomhle úvodu a rovnou ho odpraktikovat s někým, koho prostě máte rádi.